Hello. We are your speakers. Ahoj, já jsem Andrew. Ahoj, já se jmenuji Lucie. Ahoj, já jsem Michael. V roce 1996 jsem vyhrála tenhle turnaj. Házenou jsem hrál 11 let. Co je to házená? Živí mě práce v médiích. Pracuji jako sportovní komentátor. Yeah. Watch us on YouTube and Facebook. YouTube.